Takže technika nás radila, bohužel. Musel jsem si dojít do náhradní mikrofon. Jsem bohužel nic dělal, takže se omlouvám, ale za to byl garanty. Ti, co sledovali zápas, tak vidí. Takže dámy a pánové, tady výsledek a mistrem republiky do nás se stává Basta, basta. Das gibt kein Battle über Krieg. Es gibt kein Krieg. Es gibt nur den totalen na to, že patří do amatérské divize, tak se o to skutečně potáhali do posledních vteřin. Já bych tady poprosil, aby Tomáš tady se mnou ještě zůstal. Když jsem tě vzpomínal na začátek, tak jsi říkal, že trénuješ cirka 2 roky, protože se o toho sportu pohybuji strašně dlouhá léta, a tak mi to vypadá, jak tady se cítil. Máš takovou plaveckou figuru. S jakýma sportama ty jsi začínal? Mládí nebo mládí, když jsi 20? Tak od moc roky. OK, a za jaký tým? Proficané, to není jenom Proficané, celkem dobrý tým, dobrá liga, takže cirka 2 roky provozuješ MMA, grappling, BJJ, jsi neskoušel? Zkoušel krát moc, jenom musím začít trénink, Je to vynikající fyzické předpoklady, máš dlouhé ruce, máš dynamiku, jak často trénuješ, v případě, že jsi v přípravě a jak dlouho jsi trénoval na finále mistrovství České republiky? Tak jakoby ta amatérská liga byla každý měsíc, takže jsem vlastně trénoval jednou pořád. Rozumím, takže se udržoval pořád, aby člověk s tou neměl tam, že já nevím. Takže ještě moc gratulujeme a doufám, že uvidíme. Tomáš, České republiky!